V dnešním videu si uděláme vývar z vody. První, co uděláme, tak tam nalijeme vodu a další tam dáme špagety, které představují zmražené nudle vlastně. To jsou kousky ledu, které mají představovat špagety nebo nudle. Přesně. Takže teďka je tam nasypeme. Tak. No, teď tam můžeme dát kousky ledu nasáté syrupem, které mají představovat kousky masa. Chvíli to tady budeme dávat. Ale potom nesmíme zapomenout přisolit. Ano. Samozřejmě přisolíme to jako kdyby ledem. Ano, drceným ledem. Vezmeme si normálně drcený led a nasypeme ho tam místo soli. Přesně. Tenhle vývar dobrý, když je venku teplo. Neboli spíš horko. Přesně. A tímhle se schladíte. Proto je to vývar z vody. Ano. Nebude se to... chci říct, že přestože se to jmenuje vývar z vody, nebude se to vařit. Ale jenom se to tak jmenuje. A jak tady dáme kousky ledu, teda jakože v podstatě ty kousky masa, no tak jak už jsme říkali, tak dáme kousky drceného ledu, což představuje sůl, no a poté zamícháme, ochutnáme a sníme. Předpokládáme, že to bude samozřejmě dobré. Ano. Pokud to bude dobré, tak to samozřejmě sníme. Teď už dáváme sůl. Některé kousky jsou větší. Některé menší samozřejmě. Ano, některé menší, některé větší. Jak to tak někdy bývá. Ano. Až dáme sůl, tak to hezky zamícháme. A bude hotovo. Ano, přesně tak. Už to mícháme. Nepij to. Dobré. Sorry. Nenapil se. Ne, neboj. Je to dobré. Tak, teď to už ochutnáme. No, je to dobrý. Tak. Až. Hej, ne, to je hnusný. Stálo to za hop, děkuju za optání. Ne, to je hnusný. Mně to chutná. Mně to nechutná. Tak to nevím teda. Mně to nechutná. No na mě jo, tak nevím. Jako mně nechutnají ty ledy v tom. To jsou jakýsi divný ledy. Mně by to jinak chutnalo, ale ty ledy mi tam přijdou takové divné. Na to, že mám citlivý zuby, tak jako je to v pohodě. No to já mám taky citlivý zuby. No tak asi se to u tebe projevuje víc. Nebo nevím. Ale ne, mě nevadí, že je to ledový. Mě spíš vadí to, že mi to prostě nechutná. No mě to chutná, teďka to celou dobu žeru, co tady mluvíme. No jako jo, no. No, ale já jsem jako, že to vyplývá, protože mi to absolutně nechutnalo. To jo. No? No, Martine, já nechápu, jak to pořád můžeš jíst. Však mě to chutná, jako. To by snad ne, nebo jako, no vlastně nechutná. No, jako, nechutná, no. Já nevím. Mně to prostě nechutná, no. Tak... Já jsem s naším výtvorem spokojený. Jo, ok, no tak. No tak to by bylo naše video o vývaru z vody. Určitě uděláme další. Nějaké jiné, ne o vývaru z vody. No, nemusíte se bát. Takže pro něho to bylo dobré, no tak zatím čau. Ahoj. Čau.